domination. Capture and hold the objectives. Securing Alpha. No, líbí se mi list. Alpha secure. My už máme prostě 50 bodů každej. Teď mám stun teda. A možná si ten smoke vemu znova. Dostali tam zásah, jsou tam. Čo, já teď koupé, lol. Já jsem teďka třeba... Kámo, tohle až uvidíš ten záznam, co jim tady teďka dělám. Došli mi náboje, nebo skoro mi došli náboje. Bčko, takhle rychle nám ho vzali. Tak to.
Securing C. Assist your team at Bravo. Enemy personal radar online. We are dominating the enemy combat at A. You're needed at Charlie. Enemy personal radar online. Enemies have Charlie. Я розумію, десь ходять до печки з двох сторон. You're needed at Bravo. You're needed at B. Surveying Alpha. You're taking Charlie. Objective secure. We've lost Alpha. Get those positions. We're being dumped. We've got Charlie. Já jsem tam dlouho nebyl. Já chodím AC. A jdu na to Bčko teda. Já zabil 3 jednou minou, ty vole. Proč až týpek to vzpíná? Proč tam ty vole jsou u toho Bčka a nezabíraj ho? Tam taky nerozumím, já tam nerozumím prostě. Tady hrajeme ve dvou, ty vole, zase. Ačko, jsou tam dva. Děkuji jeden. Jsme o C-čko. Jdu na C-čko. Vyhráváme jako debil, jo. Ale... We are dominating the enemy. We're winning this. Keep it tight. You're needed at A. You're needed at B. Enemies have Bravo. We've lost Alpha. Bravo secure. Good work. You earned your paycheck. Zase jsem se musel víc prát, víš co, 29. Čum, to jsem já. A to já jsem jich zabil třeba 7, 8 jsem jich takhle zabil. Jak se to kor tebe ještě prošel s tím Mkem. Ježíš, tak my jsme tak prost.